Ahoj, mé jméno je Sagi, já si ještě přisunu blíž mikrofon, abyste mě líp slyšeli. Včera to bylo velký, včera jsme streamovali, no včera, předevčírem jsme streamovali na sklenici piva, včera jsme taky streamovali, pokud jsem se na to nevysral, to je docela dost možný. Dneska budeme pokračovat v kariéře za Michalovce, 43. díl údajně, to nějak nesedí, ale dejte, když tak vidět. Budeme pokračovat v Evropské konferenční lize. A ještě jsem chtěl říct dvě věci a já jsem na jednu zapomněl. Jo, ne, jsem zapomněl. Jednu v hlavě mám, druhou ne. Řeknu to jednou, možná si vzpomenu, dám to do popisku. Příští víkend bude opět stream Michalovci přestupové období. Předpokládám, že by to mělo být v pátek. Pokud to bude v pátek, bude to v sobotu. 100%, ale pokud by to bylo v sobotu, tak by to bylo někdy přes den. Abych pak ještě stihl natočit další díl. Nebo samozřejmě ten poté, aby mohl být v neděli. Doufám, že to bude v pátek. Prostě to nemůžu nahrát dobře, já chci to streamovat. No nic, to je asi všechno pro úvod. Jdeme na Maribor. Tak nastoupíme v téhle sestavě v bráně Italo, Náď, Horgo, Sišimůrek v obraně, Fernandez byla na křídlech, Solil, Souček v záloze, Solis, Vukičevič v ofenzivní záloze, Kolba z útoku, to co se mi děje v Mafii, se mi děje i ve Football Manageru, zkusím pak po zápase, až vypnu nahrávání, to přepnout do jiného USBčka, jak nic jiného nenapadá, přes ta myš prostě nějakým zádným způsobem sekne na pár sekund. Jednotek sekund. Někteří hráči jsou unavení, nemáme úplně možnosti, jak to tam dát někoho. No. Hold bude to složitější v tom zápase, ale věřím tomu, že si s Mariborem poradíme se slovinským. Ani nevím, jestli to je mistr nebo ne. Musíme to řešit. Jdeme teda na Maribor. První zápas tohoto dílu, pokud bychom zvítězili, zajistili bychom si postup do jarní části konferenční ligy. A vypadá na to, že tady budeme mít hned ukázku z úvodu zápasu, kde se Solis získal míč a pokračuje v pokutovém území. Tohle to moc na faul nevypadalo, ale zahráváme penaltu hned v první minutě zápasu. To by mohl být skvělý vstup, rozehrává Kolbas a ten se nemýlí a střílí svůj 11. gól v sezóně. 0-1 hned v první minutě z penalty, tak to je skvělý vstup do zápasu. A jsme ve čtvrté minutě, znovu ty trek Solis, tak je Fernandez, Solis, Souček, Solil. To bude Souček, Vukičevič, Souček, Solil. Přihráváš do kraje, tam je Fernandez, ten centruje a tak je Kolba z jednoduché situaci, kterou bez problému řeší a v páté minutě už má druhý gol na svém kontě, vedeme 0-2 v páté minutě. A je tady hrohový kup Vukičeviče, jsme v minutě 20. A je tady další zakončení Kolbasa a je to hat-trick za 20 minut v zápase, 0-3 a myslím si, že jisté jaro už nás nemine. A v dalším zápase konferenční ligy budeme hrát s MTK Budapešť o to, kdo postoupí z prvního místa. A jsme v 25. minutě. Míč máme opět na svých kopačkách, ale jsme hodně daleko od soupeřovy brány. Spíš jsme u své brány, ale tak už je Solis, který překročil polovinu. Fernandez, Solil, to je Kolbas, Solis, znovu Kolbas, Solil, Solis. Zakončení, podle mě to bylo i z offsideu, ale neproměnili jsme. Další rohový kop, ty jsme trénovali, Šimůnek zakončuje a trefuje první gol v sezóně. Dle statistiky. Trošičku si zvednu webku, ať vidíte, co se děje. 0-4 v 37. minutě, Vukičević 2 asistence. Jsme na konci prvního poločasu, míč má opět Fernandez, ten
ztrácí míč, dlouhý nákop, ale tady bude pouze jeden z našich hráčů, je to Naď. Naď, jak mi bylo řečeno krátce. Tak je znovu Kolbas, ovšem míč nespracoval. A míč chytá Golman, který rozehrává útočnou akci Mariboru, která je taková docela dost prazvláštní. Dva nákupy, jeden dozadu, jeden dopředu. Přesně řečeno, nejdřív byl dopředu a pak teprve dozadu. Tak je Vokič, Jelenič, Léde, Vokič, uvidíme, co vymyslí, Jankovič. Tohle to bylo podle mě do offsideu na poplatníka a gól neplatí. Gól neplatí, stav stále 0-4 a můžeme jít na druhý poločas. Maribor ještě ani nevystřelil. 47. minuta, naše gala představení pokračuje. Tady bude Fernandez, centruje, Kolba se nedostal tentokrát hlavičce. Souček, tak je Solís, zakončuje zálky a trefuje pouze dřevno. Rohový kop, Vokičevič, že by hat-trick i v asistencích, je tomu tak. Filip Souček si na malé pětce našel míč a posílá ho do sítě. A my jdeme vystřídat Horgosiho, aby mohl hrát v dalším utkání proti Spartaku Trnava. 0-5, doufám, že si to nevystřídíme na celý díl, to zakončení. Jsme v 54. minutě. Tady bude Bala, by mohl přihrávat do pokutového území. Tam je Vokičevič. Ten vrací zpátky dozadu na Součka, tak je Solil, Souček, Solil, tak je Bala, Kolbas, čtvrtý gol v zápase, 14. celkově. Přemýšlím, kolik máme rekord, myslím, že 20. Vedeme 0-6 proti Mariboru. A hned tady máme další ukázku, já si jenom tady prostřídám. Matia Starore místo Vokičeviče. A Peličkovič místo Bali. Tak to je protočíme, ať máme křídla, tak je Vokičevič právě, že by zakončil. Ne, ještě přihrává Balovi. Sražený center. Suk, Solil. Solís vystřelil, ale nebo sražená střela, tak je znovu Kolbas a tentokrát trefuje dřevno, až moc přesné zakončení. MTK Budapešť vede na druhou stranu 5-0 v Hammarby. A jsme v 75. minutě, tak je Solís, Veličkovič, ten centruje, Traoré se k hlaviče nedostal, tak je Souček, který tam má Fernandéze, ten by mohl centrovat. Solís, třetí dřevno v tomto zápase. Jsme klidně mohli vést 10-0, ale Maribor má trošičku štěstí a MTK Budapešť vede 6-0 v Hammarby, nebo z Hammarby. Tak zakončení Součka, golman dokázal vyrazit na roh. Už máme docela unavený tým, nevadí, Veličkovič centruje, dokázal Maribor odvrátit bez problému. Další rohový kop, no, tentokrát Veličkovič, opět nikoho nenašel ze svých spoluhráčů, ale Solís má míč, tak je Naď, Solís, znovu Naď, Solís, to byla zblokovaná střela, podle mě uvidíme ukončení akce, tak je Traore, Souček, přenesení hry na Veličkoviče, Solís, že pokud ten území přihrává a Kolba střílí pátý gol v zápase, 0-7 proti Mariboru a to je decimace Mariboru, tak jak ho známe. A je tady konec toho utkání, 0-7, myslím si, že to je rekord v téhle kariéře, možná i na tomhle kanále, přemýšlím, že jsme někdy dali víc. No minimálně v zápase podle mě určitě ne, který byl hraný, který jste viděli možná někdy v přípravě. Pogratulujem hráčům a já jdu zkusit něco udělat s tou myší a uvidíme se u Spartaku Trnava. Tady vidíte tabulku, MTK Budapešť si poradil 12-0 na Leicester, OK, 6-1 nakonec to bylo. No, my jsme Hammarby hodně, myslím si, že šetřili. Tak a máme tady další zápas, tentokrát nás čeká Spartak Trnava. Vidíte, že v případě vítězství bychom se mohli dotáhnout na právě Trnavu. Důležité je odehrát nebo uhrát druhé místo,
Já jsem si tady ještě spustil. Spustil výkon při správce úloh, abych mohl koukat, co se děje. Grafická karta je prostě nic nehraje navíc jak prostě 40%. Nevím, možná zkusím. Co máš za slib? Dejte mu slušnou porci hrací doby, jasně. Zkusit zaktualizovat ovladače, nevím. Já to jenom ve chvíli, kdy nahrávám tam již, takže tam bude nějaký problém softwarový. Jdeme teda si představit základní jedenáctku, obraně bude Ludha, Naď, Adamec, Vidovič, na křídlech Veličkovič, Bela, Traore, Souček v záloze, Jurcisin, Vukičevič, ofenzivní záloze, Rios v útoku a 1, 2, 3, 4, 5 a Molina, jasně, ten musí být venku z důvodu, že je i zraněn. Kteří hráči na tom nejsou úplně dobře kondičně, tudíž budou na lavičce. Uvidíme, jak se nám bude dařit teda proti Spartaku Trnava. 2, 4, 7 změn v základní sestavě oproti Mariboru. Máme tady první ukázku, která začne od Ludhy. No přesně řečeno, Ludha ji rozehraje, pokud to bude naše ofenzivní akce. Tady ještě malinko trochu poklízím. Míč máme zatím na naší půlce. A aspoň s kurzorem teda, když se tady věnuju něčemu jinému. Dlouhý nákop, který se nám nepovedl, ale máme hned míč zpátky na svých kopačkách, tak je Veličkovič, to už je Traore. Bohužel nehráme úplně v tom nejsilnějším, čem bych chtěl. Tak je Jurcisin, přihrává Veličkovičovi, ten Riosovi zblokovaná střela, která jde bohužel mimo. Rohový kop, který je rychle odvrácen a já ani nevidím, kde mám kurzor tady. Máme tak rohový kop Veličkoviče, vidíme, zda někoho najde, nestalo se tak, ale Jurcisin z dorážky, nebo z odraženého míče, přesně řečeno, pálí do tyče, to je škoda. Tady už jsme mohli vést 1-0. Jsme v druhém poločase, 56. minuta, Štětina a Urmínský se pokoušeli zakončit, ovšem míč poslali pouze vedle a já nemůžu hýbat s kurzorem, to je skvělé. Vokyčevž rozehrá volný přímý kop, tam je Souček, který střílí ve druhém zápase po sobě druhý gol. Vedeme 1-0 v 60. minutě a snad už to nějakým způsobem dobetonujeme. A jsme v 80. minutě, míč máme na svých kopačkách, tady je Rios, Jurcisin, Traore, Solil, Souček, znovu Solil, znovu Traore, chtěl by to přenést někam míč, to se teď děje, Fernandez, Jurcisin, Rios, zakončuje z velké blízky, praporek je dole a vedeme 2-0. Pro Andyho Riose 8. gol v sezóně a taktéž i důležitá asistence pro Jurcisina, který je taktéž konečně i trochu víc. No, konzistentní jsem nechtěl říct, ale produktivní, to je to správné slovo, které jsem hledal. Ne, že by předtím nebyl nějak produktivní, ale chápeme se. Jsme v 90. minutě, pomalu se rozbíhá 4 minuty nastavení, ale jenom pomaličku, ještě nějakých 15 sekund, 13, míč má Bala, Solil, uvidíme, kam přihraje, nepřesně, ale míč se mu vrátil, tady je Bala, ten nemůže pokračovat pod lajny, Souček, znovu Bala, tady bude Souček, zakončí, ne, ještě přihrává Solilovi a ten posílá míč těsně vedle. A máme tady konec, vítězili jsme 2-0, Filip Souček hráčem utkání. Zasloužil se o ten vedoucí gol. A rozhodně dobré utkání odehrál i Rios, Vukičevič. Ten si připsal asistenci, stejně jako Jurcisin. A můžeme jít na další to utkání, které bude... Netuším, které. Donetská středa prohrál doma se Skalicí, tak to je překvapivý výsledek. A trošičku se od ní odpoutáváme, stále 6 bodů na první Žilinu. Čeká nás dohrávka, teď nevím, jestli to bylo 10., 8., 7., které kolo, proti Zlatým Moravcům, tím se můžeme, nejenom, že se zápasově dotáhneme, ale můžeme se dotáhnout i na druhé místo, pokud Zlaté Moravce porazíme, hraje se uprostřed týdne. Bráně, malá změna ještě, bráně
jestli ho tam vůbec dám, tak už se stalo. V bráně Italo, v obraně Šimunek, Horgosi, Vidovič, na křídlech Veličkovič, Fernandez, záloze Souček, ofenzivní záloze Solís, Vukičevič, v útoku Rios. Nějak se mu zadařilo, řekl jsem si, že ho tam teda nechám, Kolbasy, když tak využiju o víkendu, kdy budeme hrát proti Skalici. Přece jenom mu tu jde proti těm vysunutějším soupeřům a předpokládám, že Zlaté Moravce budou zase zaleznuté co nejvíc ke své bráně. A já tu mám křek, malý děti pozadí. A jsme ve 44. minutě. Trvalo to, než jsme se dostali k nějaké vůbec zajímavé situaci. Celý zápas je docela nudný, je to spíš takové negativní. A takže Rios dělá kličku, ale Němčík dokázal zastoupit brankáře. Hned tady máme rohovíku Veličkoviče, tam se nepodařilo nikomu odlavičkovat Repete, tak je Solís, ten by mohl dávat pod sebe, uvidíme co vymyslí, už to dal pod sebe Šimunek, tak je Solil, ten zakončuje, bohužel branku míjí a to je konec prvního poločasu a můžeme vletnout do toho druhého snad trošičku víc ofenzivněji než ten první. 52. minuta, nemuseli jsme čekat celý poločas na to, abychom viděli nějakou ukázku. Tak je Solil, Šimůnek, Horgosi, Solís, znovu Šimůnek. Uvidíme, co vymyslíme, tak jak si Solil se běhl pro míč, Solís. Ten se snaží předat Fernandezovi, to se povedlo. Tak je Vukičevič, opět zaleznutá obrana. Musíme kombinovat, uvidíme, zda se nám podaří přenést míč někam volněji, to se daří na Fernandeze. Ten přihrává Vukičevičovi, to je zpátky a Solil dává svůj čtvrtý gol v sezóně, krásná akce na levém křídle a Solil si tam krásně seběhl do volného prostoru. Sice jsme totálně přestřídali, přehráli Zlaté Moravce, bohužel výsledek je pouze 1-0, hold, 3 body jsou 3 body, není potřeba pokaže dát Kanára. Co se nám stalo vlastně na streamu v pátek, že tam jsme Kanára nedostali, protože jsme prohrali 6-1 z United za Newcastle. Což je taková, což bude takový safe, který budeme hrát, když nebude co hrát. Já to jsem se do toho zamotal docela solidně. Jsme na druhém místě, tam kam rozhodně patříme, 3 body na Žilinu, už to nevypadá tak katastrofálně. A snad budeme pokračovat v té vítězné sérii i dál. Já venku se trochu zatáhl, koukám na to. Takže uděláme. Tak, a jsem trošičku líp vidět a viděn. Samozřejmě jsem se podíval přímo do světla, když jsem ho rozsvícoval, to je prostě moje hloupost. Ale je to lidská přirozenost, přitahuje na světlo. MFK Skalice, 6. to klub tabulky momentálně, my jsme se už posunuli na druhé místo a můžeme zkusit setnout, jo, ještě tam máme Sňor Žumbe Rok. Někdo mě upozorňoval na skloňování města Rožumbe Rok. Já se to samozřejmě pletu s českými Rožumberky. Tak se to správně skloňuje. Česky, což byl český šlechtický rod, ani nevím, jestli ještě pokračuje. To je docela jedno, je to prostě pro mě, ne, už jste mě na to upozorňovali třikrát. Bohužel za 10 měsíců jsem se to nedokázal naučit. Obávám se, že to nezvládnu ani tak. Takže v bráně bude Italo, Šimůnek, Adamec, Vidovič, na křídlech Fernandez, Bala, Traore, Veselý v záloze, Jocisin, Vukičevič, ofenzivní záloze, Kolobas v útoku, může trhat Skalici. Pak nás čekají dva těžké zápasy, MTK, Budapešť, kde nám jde teoreticky o nic, a pak Dunajská Streda doma. A pak si myslím, že tam je ještě jeden zápas bude. Protože tohle je čtvrtý a myslím, že by mělo být 7 v tom dílu. To Adamec velice odvážně. Tak je Letený, zakončuje a skvěle Italo, ale ještě není konec. Tahle akce Veselý odehrává. Tak je ještě Bukata, tady už jsme míč získali. No dobře, na chviličku, ale tím akce končí, naštěstí pro nás. A jsme v 16. minutě, Fernandez má míč, tak je už Jurcisin. Šimůnek, který má žlutou kartu, přenáší na Fernandéze. Ten se to snaží stáhnout dovnitř, do středu, tak je Kolbas, zakončuje a Junas skvělým zákrokem vytáhl ten míč.
na tyč, tak to je škoda, mohli jsme už vést v poklidu. Volný přímý kop Vidovi rozehrává, tam Kolbas nebude, tam neměl šanci, že mi tu štíká náš pes. Bala, ten by mohl dávat pod sebe sražený míč, ale bude mít podle mě ještě jednu možnost, ale má tam dva protihráče teď v tuhle chvíli, tak je Traore. Ten přihrává Jurci Synovi, skvěle, pokud si pohlídal offside, tak vedeme 0-1, je tomu tak, skvělá to akce, krásné přenesení hry od Traoreho. To myslím, že nebyl úplně z první, jestli se nemýlím. Podívám se na to ještě jedno, tak Veselý přihrává Traoremu, ne, ten se otáčel a krásně, krásná akce. 0-1 tudíž. A jsme v minutě 39. opět máme míč na svých kopačkách, tak je Bala, snaží se obehrát z protihráče, ale nakonec přihrá Veselému, tak je Vidovič, který trošku nebezpečně. Takže Fernandez má úplně volno, udělá kličku, přihrává Jurcisinovi, znovu Fernandez pod sebe na Jurcisina, tak je Vukičevič, Traore zkouší zálky, ovšem Junas předvádí další skvělý zákrok. V tomhle zápase zatím jim to až podezřele jde tomuhle tomu golmanovi. Můžu se na něho podívat, schválně. Můžu udělat rovnou, pokud teda mě nesklame myš. 1.30, 282 pasů ze skalici. To už necháme legendu. Legendám. Druhý poločas, 63. minuta, my máme nějaký drobný změny. Tak už je Veselý, Vidovič a Damec. Ten možná potáhne míč, tak je Traore, Jurcisin, Kolbas. Ten dává do křídla na Balu, ten by mu to mohl vrátit teoreticky, je tomu tak, to byla těžká pozice pro Kolbasa, ale docela obstojně si s ní poradil. A hned tady máme další ukázku, opět jsme rychle získali míč, tak je Šimůnek, víme co vymyslí, tak je Traore, přihrává Jurcisinovi, on to velice zrychluje, tak je Kolbas. Proč? Proč? Proč Mariane, proč takhle? Vezmu. Sice placírou OK, a ty vole, trochu silněji, zvednout to třeba i na nějaký to střídání budeme muset stejně udělat. A hned jak jsem to odklikl, tak nám to ukazuje další ukázku, uvidíme co se v ní stane, raději už to komentuju, protože jak já to znám, tak já bych to nekomentoval a padl by gol. Aha, sakra. Veličkovič, tak je, nebude Jurcisin, Traore zbytečně běží. Tam mohl být úplně v klidu Šimůnek, tak je Veselý, Adamec. Adamec vytáhne míč dopředu, tak je Vukičevič. Měl tam na křídle možnost přihrávat, ale narodil se tak. Vukičevič přihrává pod sebe, Kolba střílí gol. 16. gol v sezóně a oba dva teď jdou na střídačku. Důvod je jednoduchý, potřebuje trošku prostřídat ty dva hráče. Ano. 89. minuta, Solis vytahuje míč, stále Solis přihrává Riosovi, ten dělá kličku, ovšem byl tam velice rychle stoper a dokázal ho to zblokovat, Veličkovič, ježmer, hlavně se nezraně, mám jenom jednoho, já mám jenom tři obránce momentálně, Horvat je taktiž zraněný, docela dost hodně kondice v prčicích, ale porazili jsme Skalici 0-2 zcela zaslouženě. A můžeme jít do dalšího zápasu, což bude MTK Budapešť. A čeká nás poslední utkání v konferenční lize na podzim. Samozřejmě, že tam máme dva zápasy v lize. MTK Budapešť nás čeká, maďarský to klub. Nastoupíme v téhle sestavě. Italo v bráně, Šimůnek, Veselý, Náď. V obraně Fernandez, Bala, na křídlech Solil, Souček. V záloze Vukičevič, Solis, ofenzivní záloze Kolba z útoku. Minule dal gol, tak ho tam necháme, čtyři změny. Snažím se šetřit, co to jde na dunajskou středu. Ještě budu muset protočit křídla nějak. To je složité, Hrajeme na Čmeláku, pokud dokážeme udržet remízu, tak postoupíme ze skupiny z prvního místa, samozřejmě vítězství. Nás tam posune taky. Prohra by znamenalo pád na druhé místo a začínání v 38. finále, to je? Ne, to ještě před 8. finále, 16. finále, když tam nehraje 16 klubů. A máme tady první ukázku, to jsem se teda dlouho zakecal, o minutu, naštěstí ještě docela v pohodě u mě. Míč má Šimůnek, ten přihrává Vukičevičovi, tak je Solís.
Naď, Bala, stále Bala, co vymyslí center, tam by mohl být Solís, ten bohužel hlavičku je nad. Volný přímý kop, tady Souček dává gol hlavou, ale gol neplatí z offsideu, bohužel jsem si to myslel, takže stav utkání stále 0-0. A jsme v druhém poločase, 51. minuta, míč jsme napalili dopředu a nic z toho, míč má teda golman Jakubu, který nakopává, tady v pohodě Solil prodloužil Italovi, což je náš golman, tak je veselý Šimůnek, Fernandez, Solil, uvidíme co vymyslí, přihrávka Fernandezovi, ten musí hrát dozadu, je tomu tak, míč má Šimůnek, veselý záložník na stoperovi, no. Uvidíme, tak je kolba Solil, Solís, tak bude Bala trošku zahnaný do křídla, Souček, znovu Bala, tohle je center, hlavička Solise a dorážka a vedeme 1-0 nad Budapeští. Skvělý to úvod do druhého poločasu a už jsem našel kurzor. A že by nám MTK Budapešť, přemýšlím, jestli to je podobné jako na Slovensku, městský fotbalový klub, ale tam fotbalu podle mě taky říkají fotbal, ne Maďaři? Ou, a tohle to je gól, který přehodit hlavičku golmana, to jsem dlouho neviděl. No, 1-1 tudíž, takže jsme se z vedení neradovali vůbec dlouho, ale jsme v 59. minutě a máme tu znovu nějakou tu naši snahu. Tady Kolbas nebude, bylo už moc dlouhá přihrávka, ale tady už Kolbas je, přihrává Vukičevičovi a ten střílí 6. nebo 7. gol v sezóně, nestihl jsem to. Vedeme 2-1 nad Budapeští a jdeme si pro první místo ve skupině. 85. minuta, pokud bych si měl vybrat, v kterém zápase ztratit body, tak by to bylo v tomhle. Vukičevič bohužel neudělal kličku a posílá míč vedle. Jsme v 89. minutě, nákup Veličkoviče, Traoré, tak je Solís, Souček, Rios, Vukičevič, ten se nechal šikovně faulovat a bych docela nerad, aby Andy Rios zahrával penaltu, chtěl bych ho vyměnit. A no, Souček ne. John Solís, podle mě to bude lepší zakončovatel, uvidíme zda promění, jsme na konci zápasu, to by byla třešnička, Solís posílal golma na druhou stranu, to je jeho 6. gol v sezóně a vedeme 3-1 a teď už to snad doklepeme v pohodě a v pořádku a hlavně bez zranění, ještě máme no, docela dost času, ztrácíme míč, ale rychle ho získáváme. Tak je Šimůnek, Vukičevič, Veličkovič, ten centruje Rios, blokovaná střela, ale Vukičevič se dostává k odraženému míči a napálil ho do sítě, 4-1 proti MTK Budapešť a tohle to už je poslední hřebíček do jejich rakvičky, ta rakvička bude mít číslo 2 ve skupině, tahle skupina nebyla pro nás nějakým způsobem složitá, jestli se nemýlím, ztratili jsme body jenom jednou. Ano, jenom jednou na začátku proti MTK Budapešť, kdy jsme trošičku smolně prohráli, jestli se dobře pamatuju. Ale 16 bodů, spoustu bodů do koeficientu, to je důležité. A my se budeme připravovat pomalu, ale jistě na Dunajskou středu. A čeká nás předposlední utkání tohle z toho dílu. Zemplín Michlovce versus Dunajská streda, momentálně 4. ze 7. Pokud by se nám podařilo porazit Dunajskou středu, tak bych řekl, že už nebude mít žádnou příležitost k tomu dostat se do horní šestky. To by znamenalo stáhnout 5 bodů ve 4 zápasech a to je dost složité. Navíc Kalice hraje, má relativně solidní formu, nekoukal jsem, koho tam ještě mají, ale důležité je zvítězit, dostat se na dostřel, sakra, na dostřel k první příčce a získání titulu, to musí být náš cíl. A máme tady hned první ukázku, z které padá první gól hned v první minutě.
Šimůnek hlavou dává gol, Veličkovič asistuje, trošku jsem se díval, jestli to nebude offside, offside to není. A zaskočili jsme Dunajskou středu hned z první vážnější situace. A tak vidíte, že ta čára byla nakreslená hodně prapodivně, ale gol platí, to je pro nás důležité. 1-0. Máme tady 17. minutu, docela dost nás hodně tlačí Dunajská středa, ale zatím to vede tak maximálně tlačení, jak na záchodě občas, k hovnu. Tady je Jursi Sin, že pokud je mu zemí, bohužel mu golman Dunajské středy zmenšil střelecký úhel a napadl to do něj, zkoušel to velice dobře, Veličkovič rozehrává rohový kop, ovšem ten končí na prvním hráči, tak je Solil, znovu Šimůnek a konec akce. A hned tady máme další akci, tohle je nepovedený center, nevadí, míč získal hned Solil, tak je Horgosi, Šimůnek, Solís, Horgosi, Souček, Solís, Kolbas, tak je Solís, zakončí přesně k tyči, Marian Kolbas, to je pro něj, to je snad druhá nebo třetí asistence teprv. A pro Solíse už několikátý gol v sezóně, vedeme 2-0 nad Dunajskou středou, která se v této sezóně extrémně trápí na to, že to je nejúspěšnější klub téhle z té kariéry na Slovensku, tak je to velká bída. 43. minuta, vypadá to, že bychom mohli vidět nějakou akci i od Dunajské středy, to by ovšem nesměli nakopnout takhle zbabile míč, tak je Solís, tohle je dobrý nákup na Veličkoviče a bohužel sražená středa Kolbase, rohový kop, který bude hned rozehrávat Veličkovič. Hráči jsou hodně vzadu, tak jak by měli být, ale míč je na Kolbase a mi tady něco rozčuluje pod okem, takže až bude pauza, tak se to pak vydlubnu. Jsme v druhém poučase, rohový kop Dunajské středy, který ovšem Zimmermann posílá vysoko nad. Rohový kop Veličkoviče, já jsem zrovna mačkal na pauzu, abych mohl vystřídat. Veličkovič posílá skvělý centr na rámce a ten už to měl velice jednoduché, stačil nastavit hlavu a nechat se trefit do ní. Takže dvě střídání, Endirio zde na plac, mohl by mít teď spoustu volného místa, tudíž by mohl prohánět onavenou obranu Dunajské středy, která v téhle chvíli asi bude mít na chvíli pauzu, jelikož útočí Dunajská středa právě, tak je Schmidt pokračuje středem, tak je Uciev, ovšem jeho zakončení prachbídné a končí takových půl metru vedle brány a máme ještě jedno střídání k dispozici. A je otázka, koho vystřídám. Solil je v pohodě, takže tam zkusíme dát Traorého do té pozice ofenzivního záložníka. Uvidíme, jak se mu tam bude dařit na posledních 20 minut v tomto zápase. 88. minuta, Veličkovič posílá míč do pokutového území a Horgo si trefuje dřevno. Tohle to už mohlo být hat-trick Veličkoviče v asistencích, ale nestalo se tak. A my porážíme Dunajskou středu 3-0, zcela jednoznačně a zaslouženě hráčem utkání Stefan Veličkovič, dvě asistence. Tohle to byl jeho zápas. Můžeme jít na poslední zápas proti Košicím, jdem na to. A čeká nás poslední zápas tohoto dílu, jak už budeme v půlce sezony, tak se podíváme na nějaké statistiky potom. A vidíte, že situace je velice vyrovnaná. Uvidíme, kdo po podzimu bude vést ligu. My nastupíme v sestavě Italo, Šimůnek, Adamec, Náď, Veličkovič, Fernandez na křídlech, Solil, Souček v záloze, Jurcisin, Vukičevič, ofenzivní záloze, Andy Rios v útoku. Potřebuju ho trošičku zaměstnat, jelikož si trošičku stěžoval, tak ať si zahraje poslední zápas v podzimní části sezony. Uvidíme, co se stane v lednu. Možná se bude rozčilovat, tak možná půjde na prodej, uvidíme. A už jsme v zápasech v derby proti Košicím. První ukázka končí gólem Irvina Maty. Na to nejsme zvyklí prohrávat za zápasech v tom díle, tak uvidíme, jak rychle dokážeme vývoj utkání zvrátit. A že bychom ho zvrátili velice rychle? Ne, tady se to nepodaří. Uvidíme, co golman Oliveira vymyslí, dlouhatánský nákop. Tady už má míč Náď. Souček, tak je Solil, přihrává Jurcisinovi, ten by mohl doprava, ale tady je Rios, zakončí, ale Oliveira to čekal. Navíc Rios byl v offsideu. Tak je znovu Oliveira hned po offsideu, tak je Vukičevič, neudělal to vůbec dobře.
Teď je přihrávka, Rios si to pohlídal a posílá míč do sítě, je to jeho 9. gól v této sezóně. Vedeme 1-1. Dopovím to, ani sranda. Samozřejmě srovnali jsme na 1-1. A jsme v 25. minutě, míč má opět Košice. Ovšem tam to bylo velice špatné, tak Jurcis jde sám na gólmana, ovšem Oliveira dokázal napravit, no nechci říct zaváhání, ale ten svůj prachbídný odkop. Tady to bylo štěstí pro klub za Čmeláku. Samozřejmě hrajeme na Zemplínu a tady je zblokovaná střela. Podle mě Jurcis jen trefil vlastního spoluhráče, ale akce stále pokračuje, tady je faul na Součka, na prstech si to možná bude vyčítat, uvidíme, jak to zakrutí Vukičevič, posílal to velice zvláštně dobře, ale zakončení přímo do rukavic golmana. 33. minuta, jsme hodně aktivní, míč má Vukičevič, tady podskočil hráč a Jurcisin opět zakončil pouze do golmana. Už jsme podle mě v tom zápase mohli vyvést klidně 3-1, 4-1, ale nedaří se nám proměňovat ty naše velké příležitosti. A máme tady druhý poločas Rovíkov Veličkoviča, který poslal na hlavu rámce a ten střílí svůj 3. gól. Zaslouženě se ujímáme vedení a Veličkovič pokračuje v těch výborných výkonech z minulého zápasu, kdy rozhodl proti Dunajské Středě a teď nám opět výrazně pomáhá. Ale že by nám to hned pokusil se Košice vrátit, nevypadá to tak, získali jsme rychle míč, tak je Jurcisin, přihrává Riosovi, ten opět zakončuje pouze do golmana. Oh my god. Rohový kop se nám samozřejmě nepodařilo zužitkovat a naštěstí to bylo bez faulu. Takže uvidíme, co nám připraví hráči za další ukázky. 78. minuta, míč má Veličkovič, uvidíme, co vymyslí. No, vymyslel to, že ztratil míč. Teď se musí rychle vrátit, ale v pohodě to tam vyřešil Horgos, tak je Fernandez, Traore, Vukičevič, ten zakončuje bez problému, podel golmana, jeho 9. gol v sezóně. A pro Traoreho bych řekl taková 3., 4. hezká asistence v tomhle tom, no, ne, v tenhle sezóně, v tomhle dílu minimálně 2. velice hezká přihrávka. A já už jsem to chtěl dokončit nějakým způsobem, jen jsem neuměl zase najít kurzor. 82. minuta, derby. Zatím si to podle mě naši fanoušci musí užívat výborného výkonu. Taky to, že jsme dokázali otočit nepříznivý vývoj utkání. Tak už je Veličkovič, ten přihrává Solisovi, který střídal taky Kolbas. Že by šel Kolbas sám, ne Vukičevič, tady už je Veličkovič. Solis, znovu Veličkovič, Talons, to byla chyba Košic a i chyba v zakončení, ale bylo to velice pohotové od Solise, tak je Traore, Solis, Vukičevič, zahnan do křídla, uvidíme, co vymyslí, Talons to je na Veličkoviče, ten by se mohl pokusit obejít, tak je Solis, Fernandez vystřelí, z první nevystřelil, center a tak je Solis, bohužel ze 3 metrů. Hlavičku je nad díky tomu, že byl moc blízko a už jsme v nastavení druhého poločasu, vedeme 3-1. Tohle to vypadá, že se hráči nějakým způsobem dobře nabudili a ten díl, takže to vypadá ze 7 zápasů 7 výher. Tak je Souček, Náď, Adamec, ten vytahuje míč, tak jak má Solis. Teď tam někdo chybí na pravé straně, tak je Kolbas. Pouze dotyče. To je škoda. A máme tady posledních 20 sekund zápasu. No, dobře, 5 sekund. Hra se trošičku posunula. A řekl bych, že tady uvidíme něco zvláštního. Čekáme pouze na hvist rozhodčího. Dobře, tak to se už asi bude dohráno. Ne, nebude nahráno, protože jsme měli nepřesný míč. A hra nás tady trošičku netrpělivě nechávala čekat na konečný hvist. Podíváme se na to, jak to vypadá v tabulce. Jsme na 2. místě bod za Žilinou, což jsme jich docela stáhli. Myslím, že jsme na ní ztráceli 6 bodů, jestli se nemýlím. A hlavně Dunajská Streda ztrácí 4 body na Trenčín.
Podařilo se jim porazit Slovan Bratislava, který nás díky tomu ztrácí 4 body. Skalice už těch bodů ztrácí 8. Podíváme se ještě na nějaké statistiky, pokud se Myš rozhodne spolupracovat. Takže nejdřív se podíváme tady. Největší počet zápasů, to by mě zajímalo. Carlos Fernandez odehrál 32 zápasů. Uroš Vukičevič 29. Horgosi 28. Italo 23. Hodně zápasů má i Ladislav Náď, 25. Nejlepším střelec je Marian Kolbas, který si hodně pomohl v tom tím zápasem v Mariboru, kde jich dal 5. Má 16 plus 3. Další výborný střelec Andy Rios, 9 plus 1. Přibližně stejný počet zápasů, i když ono tam to trošku neladí, neštimuje. Vukičevič 8 plus 9, Solis 7 plus 5, Jurcicin 4 plus 5. Tobias Valenta 3-0, ještě se tady mrkneme na nejlepší asistenty. To je Vukičevič z 9 asistenci, Veličkovič z 8, Fernandez z 6, Bala z 5, Jurcicin z 5 a pak například i Lukáš Horvat, který ovšem odehrál málo zápasu a má těch asistencí 4. Traore 2 plus 3, což jsou rozhodně zajímavé statistiky oproti Solilovi, který má 2 plus 2 a odehrál to skoro dvakrát tolik. V soutěži podíváme se pouze na Fortuna Ligu. Stručné informace o týmech. Nejlepším střelci jsou z týmu Slovan Bratislava. Potom Žilina, my jsme až na 6. místě s 27 brankami. Rozehráli jsme se až teď série bez prohry, Žilina 11, my 7. Rožumberok táhá už 4 zápasovou sérii bez proher. Nejméně střel proti. Tak to je masakr. V 19 zápasech pouze 111. Nejméně připuštěno. Hold tady trošku necháváme naše soupeře hrát velice dobře proti nám. Je to o jeden gol, pouze o Žilině, nevadí. Máme i nejvíc driblingů, což je zajímavé. Stručné informace o hráčích. Nejlepším střelcem není Kojíč, jak by se mohl zdát, ale je to Jonas Hahn s 18 brankami, Musiolak 13, Kehrer 13, Kapusovič, Bobček, Kolián Urminský, 19 let, zajímavý střelec, ale řekněme, že my tam máme svého střelce a je požadován, viděl jsem to dobře? Je požadován, asi odejde někam do Itálie, Mario Sauer, ten dal v jednom zápase, jestli se nemýlím, myslím 3 nebo 4 branky. Asistencí je tam Emilio Kehrer, ovšem u nás Stefan Veličkovič se 6 na 7. místě. Taky toho moc neodehrál v lize. Nejméně obdrženo Richard Ludha s 3 brankami. Je ovšem taky fakt, že odehrál pouze 6 utkání. A to bude už vše. Můžete si to když tak na chvíličku zastavit, podívat se na nějaké ty statistiky, které vás zajímají. A my už se budeme loučit. Doufám, že zachováte přízeň i do dalších dílů. Dejte like, pokud nemáte ještě odběr, tak dejte odběr. Klidně i video nasdílejte a uvidíme se příště. A samozřejmě jsem zapomněl na tu jednu věc, kterou jsem chtěl říct. No, to se dá dělat. Čau.